I ve svém nabitém programu si našel čas. Ve šlágru první ligy hnal Levice do boje s Madetou náš prezident a hlavní mecenáš Tomáš Janeček. Výborně jsem se bavil. Už jsem to měl dlouho v kalendáři, protože jsem předpokládal, že tohle bude souboj mezi prvním a druhým. Splnil to očekávání. Krásný zápas, samozřejmě volný konec pro naše Levice, to mě mrzí. Ale holky super bojovaly. Zápas to byl vyrovnaný. 3 ze 4 setů skončily v dramatických koncovkách. Jednu z nich ovládly Levice a dvě Jihočešky. Po prohře 1-3 jsme tak museli gratulovat našim soupeřkám. Trošku ještě je vidět, že ten tým je mladý, že jsou to ty zkušenosti v těch těžkých situacích možná maličko víc risknout, ale to je těžký upřímně pro každýho. A jinak si myslím, že to má velkou perspektivu. A to přímo extraligovou. Nebyl by to Tomáš, aby přes porážku nehleděl do budoucnosti. Ženy stejně perspektivně jako muže. U nás se výborně trénuje, jde o to si to vybojovat a to bude trvat. To není, že to je moje ambice, ale aby ty holky věděly, že pokud oni ty ambice mají a chtějí, je to vítaný. A upřímně, teda já se moc těším jednou, dejme tomu, že tady můžou hrát na Balabence extraligu a potom, až bude playoff, tak bych se těšil na ty dvoj zápasy. Ženy a muži.